Dobrý večer, milí přátelé. Chtěl bych vás přivítat a chtěl bych vás pozvat k přemýšlení nad tématem, které není úplně asi zvyklé. Zlý duch od Hospodina. Zlo, které pochází od Hospodina. Není to nesmysl? Když čteme Bibli, tak zjišťujeme, že to není nesmysl. Že to je něco, co v té Bibli zkrátka je. A my se s tím potřebujeme nějak popasovat. Jak se máme modlit, abychom byli nějak tak jako lidmi, kteří chtějí žít? Máme se modlit, abychom byli uchráněni jakéhokoliv zla? A nebo se máme modlit, abychom měli schopnost to zlo zvládnout tak, jak ho zvládnout máme a projít jim? Máme se modlit tak, aby Pán Bůh odháněl zlo od nás, protože přece nedopusť na nás pokušení a podobně. A nebo se máme modlit, aby když to zlo přijde, aby nám to prospělo. Má vůbec Pán Bůh cokoliv společného se zlem? A nebo je to ta práce ďábla a nám je jasné, že Pán Bůh je pouze dobrý a zlého se ani nedotkne. Ten důvod, proč se chci zabývat spolu s vámi tady tou otázkou, je ten, že toho zla stále přibývá. A když se nějak tak dívám kolem sebe, když se dívám i do svého vlastního života, čtu sem tam nějaké noviny, zkrátka něco se kolem nás děje, tak popravdě řečeno se zlem se setkáváme dnes a denně. A tak jsou různé možnosti, jak na to reagovat. A je také možnost se podívat do Bible a hledat tam odpověď, která možná nás překvapí. Pojďme se teď společně podívat do jednoho starozákonního příběhu, který nepatří mezi takové ty, dalo by se říct, besídkovské. Otevírám Bibli v první knize Samuelově, v 16. kapitole, a čtu. Samuel tedy vzal roh s olejem a pomazal Davida uprostřed jeho bratrů. A duch Hospodinův se Davida zmocňoval od onoho dne i nadále. Samuel pak hned na to odešel do Rámy. Duch Hospodinův odstoupil od Saula a přepadal ho zlý duch od Hospodina. Proto Saulovi jeho služebníci navrhli, hle, přepadá tě zlý duch od Boha, ať náš pán poručí svým služebníkům, kteří jsou před ním, aby vyhledali někoho, kdo umí hrát na citaru. Bude na ní hrát, kdykoliv na tebe dolehne zlý duch od Boha a bude ti dobře. Saul tedy poručil svým služebníkům, vyhledněte mi někoho, kdo dobře hraje a přiveďte ho ke mně. Jeden z družiny na to řekl, viděl jsem syna Jíšaje Betlémského a ten umí hrát. Přitom je to statečný bohatýr, bojovník i muž hbitý v řeči a pohledný. A je s ním Hospodin. Saul poslal posly k Jíšajovi a poručil, pošli ke mně svého syna Davida, který je u stáda. Jíšaj vzal osla, chléb a měch s vínem, jednoho kozlíka a poslal to Saulovi po svém synu Davidovi. David přišel k Saulovi, stával před ním a on si ho velmi zamiloval, stal se jeho zbrojnošem. Jíšajovi poslal Saul vzkaz, ať David zůstane u mne, neboť získal mou přízeň. Kdykoliv na Saula doléhal duch od Boha, bral David citaru a hrál na ni. Saulovi to přinášelo úlevu a bylo mu dobře. Zlý duch od něho odstupoval. To je zvláštní příběh, co? Asi kdybychom mohli nějak hlasovat, které příběhy v Biblii by neměly být, tak je dost pravděpodobné, že určitá část křesťanů by hlasovala, aby právě tento příběh tam nebyl. A nebo aby se z toho vyškrtlo to, že původcem
tedy šéfem toho zlého ducha, který přicházel na Saula, že by byl Hospodin. Je to nepatřičné takhle přemýšlet o Pánu Bohu, který je přece svatý, že on má cokoliv společného se zlem. Problém je, že když čteme Bibli pozorně, tak zjišťujeme, že naše představy toho, jak Pán Bůh jedná v tomhle světě a to, jak Bible svědčí o Pánu Bohu, tak se občas liší. Tohle je příběh o tom, že je tady duch Hospodinův, který se zmocňuje člověka, Saule, prvního krále izraelského, ale také Davida, toho, který měl přijít po něm. Ale potom je tady jakési zlo, o kterém je tady řečeno, že je posláno Hospodinem, aby trápilo Saula. Posléze zjistíme, že totéž zlo přepadalo i Davida. Trošku v jiné podobě. Máme to napsáno trošku v jinou formou. A máme tady příběh každého z nás, ve kterém chtě nechtě musíme vnímat to, že přichází zlo do našeho života. Můžeme to třeba i pojmenovat tak, že to je zlý duch. A teď je najednou ta otázka, a kdo za to může? Kdo je původcem? Kdo je tím šéfem, kterému se to zlo odpovídá? Jestliže to je ďábel, tak máme jasno. Ale co když je to Hospodin? Ne, takže původcem zla je Hospodin. Ale co když v tom Hospodin má nějaký záměr? Co když je to sluha v Hospodinových rukách? Co když právě tím Hospodin sleduje něco velmi dobrého? Něco významnějšího, než co nám v tu chvíli přijde? Čím víc zla kolem nás je, tak tím zřetelněji poslouchejme Boží slovo, co nám to říká o Boží účasti v tom zlu. Chtěl bych, než se do toho všeho pustíme, než se pustíme první písničku také, tak chtěl bych přeci jenom možná i trošku na uklidnění teď vašich myslí. Možná si říkáte, doprčit z práce, co to je zač, co nám to tady ten Toušek říká. Já jsem se nepředstavil, pardon, Roman Toušek, Církev bratrská Havířov. Tak pro vaše uklidnění přece jenom mám několik takových poznámek, které snad celé to přemýšlení šoupnou trošku do normálu. Především, první poznámka, v tom oddílu je velmi striktně odlišen Hospodinův duch a zlý duch od Hospodina nebo od Boha. Není to tentýž duch. Nedávalo by to smysl po žádné stránce, ale tady i ten pisatel téhle části Bible si dával hodně pozor na to, aby to velmi striktně odlišil. Hospodinův duch, tedy duch svatý, odstoupil od Saula a Hospodin k Saulovi poslal jakéhosi zlého ducha. Není to duch svatý, v žádném případě. Není to duch boží, který by něco takového tam tvořil to zlo. Je rozdíl. Duch svatý se zkrátka nepřevléká, aby na nás najednou hupnul v podobě jakéhosi zla. To je striktně odlišeno. To je první poznámka. Druhá poznámka, že tím, jak je to pojmenováno, tak tím nám to velmi pomáhá poznávat, kdo je kdo, ale hlavně také, kdo je jak významný. Není to tak, že by byl Hospodinův duch na jedné straně a potom by byl zlý duch na druhé straně. Tak takhle to není, přátelé. Je Hospodinův duch a ten Hospodinův duch má autoritu nad vším. Bůh je svrchovaný nad vším. Hospodin nemá partnera jakéhosi zlého ducha, nebo dokonce, že bychom si řekli toho satana, proti sobě, že by to byli dva partneři v boji, dva protivníci. Takhle to prostě nikdy nebylo a nikdy naštěstí nebude. Jakékoliv zlo, které je v tomto světě, tak je vždycky níž, než je Hospodin. Vždycky má nad sebou Pána, který je Hospodin. Zlý duch je tady otrokem, je služebníkem, je sluhou, je nástrojem.
Hospodin je vždycky větší než jakékoliv zlo, které na nás přichází. A to je potřeba vnímat. A potom ještě třetí poznámka. Hospodin není zlo. To je také v Bibli hodně jasně řečeno. Hospodin není zlo, nestřídá se v něm dobro a zlo. Prostě Hospodin není zlo. Ale to, co je podstatné i v tomto příběhu, je to, že Hospodin je dokonce i ve zlu přítomen. A to je rozdíl. Hospodin není zlo, není temnota, ale je i v té temnotě přítomen. Je to jako světlo, které svítí v temnotě. Je to něco jiného, než co je temnota. Ale temnota, Lot musí počítat s tím, že svatý Hospodin zástupů je přítomen i v té temnotě. Obráceně to tak není, že by temnota byla přítomná u svatého Boha. Takhle to není. Ale Hospodin je tak dobrý, tak svrchovaný, tak mocný, že zvládne dokonce být přítomen i ve zlu. V tomhle příběhu a v našem životě jeho přítomnost je především jeho záměrem. Pán Bůh je přítomen v našem zlu svým záměrem. Je to zlo, není to Hospodin, ale Hospodin i toho zla dokáže využít pro dobro. Což je mimochodem největší potupa zla, kterou si dovedeme představit. Zlo, které slouží dobru. Ať chce nebo nechce. Za chviličku budeme pokračovat a myslím, že bude dobré, když teď vám dám chvilku pauzu. Pojďme si poslechnout písničku a až po té písničce budeme v tomhle zvláštním příběhu pokračovat. Volejte na číslo 515 535 485. SMS-ku pošlete na číslo 608 566 773. E-mailem se k nám dopíšete na adresu studio@radio7.cz a na Facebooku nás najdete jako radio7.cz. Every time I feel the spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the spirit moving in my heart, I will pray.
Tak vítejte nazpátek. Doufám, že téma vás zaujalo. Máte tam nějaké kontakty, je to i na Facebooku, takže pokud byste měli v průběhu vysílání nějakou otázku, třeba i nějakou myšlenku do debaty, tak se nebojte napsat, ozvat se, protože především je potřeba, abychom o těžkých věcech mluvili. Neoznamujeme, jak ty věci jsou. V momentě, kdy je oznamujeme, tak většinou se netrefujeme. Je potřeba hledat a to děláme společně. Tak mluvíme o tom, že je tady jakési zlo, které je posláno samotným Hospodinem, aby vykonalo nějakou práci. Samozřejmě je tady dost podstatná otázka, proč by to vlastně Pán Bůh dělal? Proč by Bůh posílal zlého ducha na nebohého Saula? Co ten klučina dělal tak hrozného, že ho takhle Pán Bůh trápil? Celou dobu si možná můžete říkat, no ale to je takový divný příběh a jenom jeden a jako pojďme rychle od něho pryč. Problém je, že on těch příběhů tam je víc v té Bibli. Možná ne takhle vyhroceně, takhle explicitně řečeno, ale je jich tam víc. A je potřeba se na to podívat i z tohohle pohledu. Proč by Pán Bůh používal zlo k nastolení svého záměru? To nemá dostatek toho dobra? Co je Božím záměrem, mimochodem? V případě, že platí to, co jsem ještě před tou písničkou říkal, že Hospodin je přítomen ve zlu svým záměrem. Co je Božím záměrem? Dal by se říct, co je Boží vůlí? Božím záměrem od prvého počátku, tedy ještě dřív, než vůbec začal tvořit svět, Božím záměrem je to, aby on byl v nás a my, abychom byli v něm. To je Boží záměr. To je evangelium. Věčné evangelium. To je Boží touha po nás. Boží touha, aby on byl v nás a my, abychom byli v něm. Abychom tvořili jedno tělo, jednu bytost. Toto je záměr a tento záměr je čas od času přítomen i v tom prazvláštním zlém světě, ve kterém tady my jsme. Tímto záměrem byl Hospodin přítomen i tím zlým, tím, že poslal zlého ducha i na Saula. V momentě, kdy takhle se podíváme na zlo, které nás obklopuje a které rozpoznáváme i v sobě, tak se na něj potom díváme poněkud odlišně. Ten důvod, proč Pán Bůh posílá zlo do našeho života, proč posílá zlého ducha, je především v tom, že zlo reaguje na zlo. Tedy když Pán Bůh posílá zlo, tak má vlastně jako jeden z, jako ze záměrů nebo jeden z důvodů cílů, jako úkolů, vyprovokovat zlo, které je v nás. Protože zlo reaguje na zlo. Zlo, které nemá na co reagovat, protože by tam bylo pouze dobro, tak vlastně se mine svým účinkem. Zlo má zakódováno to, že má vyvolat reakci u jiného zla a tím se řetězí to zlo v tomhle světě. Problémem tohohle světa není to, že by tady bylo zlo, že by byl hřích. Tohle není problém. Problém je v tom, že ten hřích nebo to zlo se řetězí, že se rozmnožuje. Problém covidu mimochodem není v tom, že existuje covid, ale v tom, že se rozmnožuje a mutuje a stěhuje se z člověka na člověka. My si to předáváme a to je problém covidu. Problém zla je v jeho řetězení. A jakmile přichází zlo, aby vyvolalo zlou reakci v nás, tak Boží záměr v tom je celkem jednoznačný. Člověče, prober se. Rozpoznej v sobě zlo, které ti brání v tom být v Bohu. Bůh chce být v tobě, ty
máš být v Bohu a zlo, které se řetězí i skrze tebe a díky tobě, tak tomuhle společenství já jsem v tobě, ty jsi ve mně, prostě brání. Já jsem si uvědomil, že v podstatě, když přichází jakékoliv zlo do našeho života, tak ono to má, ono to vyvolává reakci na dvou rovinách. Na takové té vnější rovině je to to, že my reagujeme na to, že něco zvnějšku přichází. Vymyslel jsem banální příklad, který vlastně vůbec nezní nějak tak jako zle, ale spíš to dávám proto, abych zdůraznil, že pod pojmem zlý duch od Hospodina nemusí být to, že najednou je člověk pomatený, nebo že je skřivený, nebo něčím takovým. Že zlý duch od Hospodina, že může být zlá myšlenka, zlé slovo, zlý skutek, prostě cokoliv zlého, co k nám přichází zvnějšku. A že to může být jenom taková banální situace, že zajedete si do obchodu, jak se říká, teď celý národ je v IKEA, protože během covidu nějakým způsobem lidem došly skříně. Takže musí dokoupit. Jo. Takže jste v té IKEA, teď už máte tu svoji skříň, která mám mezi tím nějak se rozpadla během toho roku a teď jste v té dlouhatánské řadě u pokladny. A teď vidíte, jak u té pokladny tam je nějaká mladá holčina, které se evidentně nedaří, ona už je unavená, nebo možná to neumí, nebo ji tam možná vzali z charitativního důvodu, oni Švédové jsou takový. Zkrátka jde to hodně pomalu. Tahle banální okolnost způsobuje obrovskou nervozitu. A v té řadě, ve které stojíte, tak cítíte hmatatelně to zlo, které se řetězí. A tu nervozitu. A co víc, vy sami zjišťujete, že vy jste naštvaní na tu prodavačku. Vy jste naštvaní i na ty lidi, proč oni tady jsou. Tady mě předběhla jedna paní, že? A on má tady o 3 skříně víc, kdy si ta paní vzala jenom jednu skříni, tak to trvalo kratší dobu. A tamhle tomu pánovi se zasekla kreditní karta. Jo? A teď vlastně lidé jsou naštvaní sami na sebe, jsou naštvaní na svět a zkrátka jenom se množí a řetězí zlo. A přitom jde jenom o ptákovinu, jenom prostě to znamená, že se domů dostanete o 20 minut později. Schválně jsem vybral takovou banální, vlastně dalo by se říct, nezlou, neduchovní příležitost k tomu, aby se v nás a kolem nás to zlo projevilo. Tím spíš, když se potkáme s opravdovým zlem, když přijde pomluva, podpásovka, když vás někdo okrade, když vám přijde zlá myšlenka, že byste někoho zabili, když přijde zlá myšlenka, že jste k ničemu, obestře vás deprese, a zkrátka opravdu přijde jako opravdu něco těžkého. Když my to nezvládáme ani v té hloupé jedné řadě před to pokladnou, tak jak to asi tak musí vypadat, no, když opravdu přijde na zlo v pravém slova smyslu, které k nám přichází. Ale první rovinou je to, že přichází zkrátka zvnějšku jakési zlo do mého života a já na to nějak reaguju. A já bych vám rád položil takovou vlastně otázku, co o nás vypovídá to, jak na to vnější zlo reagujeme. Kým jsme? Jak se projevíme? A tam jsem vlastně rád, že přichází takové zlo, když je od Hospodina. Protože Hospodin chce naplnit záměr, aby on byl ve mně a já abych byl v něm. A má se to zrcadlit i do našich vztahů. V mém manželství já jsem v mé ženě a moje žena je ve mně. To je boží princip. Já jsem v mém sboru a sbor
je zase ve mně. Zkrátka, tvoříme tady vztahy takové té niterné jednoty, té vztahy já-ty, něco tomu brání. A je to dobré někdy si uvědomit, že to, co tomu brání, je moje zlá reakce na zlo. Že to zlo vlastně vyprovokovalo to moje skryté zlo, které se schovávalo celou dobu za moji zbožnost a za moje slušné chování, za moje dobré jméno, za moji vůli, za moje sebeovládání. Ale ve skutečnosti já jsem zlý člověk. Ještě k té vnější, k té úvodní nebo v první rovině toho problému bych chtěl říct, mám za to, že čím méně je člověk zakotven v sobě, jakože čím méně ví, kým je, tak tím více řeší vnější okolnosti. Čím méně se mám rád, jako ve smyslu, čím méně se přijímám takový, jaký jsem, čím méně si rozumím, čím méně jsem, který jsem, tak tím více řeším, že tady jsem v nějaké frontě a jde to pomalu a je tam hrozný člověk přede mnou a za mnou a tamhle ten smrdí a tamhle ten se o mně něco říká a tak dále. Zkrátka, čím víc nebo čím méně jsem zakotven jako člověk, tak tím více řeším vnější okolnosti. A vlastně vnější okolnosti, které pro jiného člověka jsou úplně normální, tak pro mě jsou zlé. Duch, který ke mně přichází a je úplně v pohodě, pro mě je zlým duchem. Všimněte si, jak v zvláštější době, která je hodně taková jako narcistická, taková sebestředná, že Facebook je v podstatě jako pěstování narcismu. Všichni vlastně se koukají na sebe a pěstují si nějaký sebeobraz, tak čím víc vlastně člověk se snaží nějak si vyrobit nějaký svůj sebeobraz, tím méně ho opravdu nachází, nebo tím méně nachází sám sebe a tím více reaguje na to, kolik lajků dostane nebo kolik dislajků, co si lidi říkají, jaké jsou vzory, co se nosí, kolik má mít ženská v pase, aby byla hodna být ženou a tak dále. Zkrátka, čím méně je člověk zakotven sám v sobě, čím méně vím, kým jsem, tak tím více řeším okolnosti, které přichází do mého života zvnějšku. Dám teď příležitost zase k přemýšlení. Můžete poslechnout písničku a můžete přemýšlet i o tom, nakolik reagujete na vnější podněty. A zvlášť na ty zlé, nebo na ty nedobré. Jak na to, nebo nakolik na to reagujete? Nakolik jste závislí vlastně na názoru druhého člověka? Co to s vámi udělá, když vám někdo řekne, že jste něco udělali špatně? Nebo že, když se dozvíte, že on vás někde pomluvil? Že s vámi šéf není spokojen. Zkrátka, nakolik reagujete na nedobré okolnosti, které přichází zvnějšku? Co to s vámi dělá? Pojďte poslouchat. Volejte na číslo 515 535 485. SMSku pošlete na číslo 608 566 773. E-mailem se k nám dopíšete na adresu studio@radio7.cz a na Facebooku nás najdete jako radio7.cz. There is strength within the sorrow. There is beauty in our tears.
and you meet us in our mourning with a love that cast out fear. You are working in our waiting. You're sanctifying us. When beyond our understanding, you're teaching us to trust. Your plans are still to prosper. You have not forgotten us. You're with us in the fire and the flood. You're faithful. Wisdom unimagined. Who could understand your ways? Reigning high above the heavens, reaching down in endless grace. You're the lifter of the lowly, compassionate and kind. You surround and you uphold me, and your promises are my delight. Your plans are still to prosper.
Tak vítejte zpátky Michala Dvojitého, smise jsme teď už utli. Tak, zlý duch od Hospodina. Už jsme se dostali k tomu, že Pán Bůh má svůj záměr a tím záměrem je vztah mezi námi a jím. Kdy Bůh je v nás a my jsme v Bohu. A chci, aby se to zrcadlilo i do našich vztahů mezi námi lidmi. A něco tomu brání, takovému vztahu. A to něco, to je zlo, které je ale uvnitř nás. To není to vnější zlo, které přichází z vnějšku, ale to je to, že u nás vevnitř je zlo, o kterém buď víme, nebo nevíme. Ale když nevíme, tak nám velmi dobře může pomoct právě to, že si uvědomíme, že když do našeho života přichází zvnějšku něco negativního, něco zlého, něco bolestného, takže to vyvolá reakci, že to vyprovokuje to naše zlo, které vypluje na povrch. Čím víc řešíme okolní svět, okolní názory, okolní zlo, tak tím mám za to, že se projevuje tím víc, že my nevíme, kým jsme. Nejsme zakotveni. Že něco v nás se děje divného, že vlastně je to ohrožující, to zlo. To zlo má totiž na co reagovat. A my jsme zmateni uvnitř. Reagujeme na to různě. Ale teď se pojďme podívat právě trošku do větší hlubiny. Jedna rovina je, že jakési vnější zlo k nám přichází a my na to nějak reagujeme. A to je teda napováženou, proč na to reagujeme, co to způsobuje, že na to reagujeme. Co konkrétně, nejenom to, že jsem hříšný člověk, nebo padlý, to je v tom něco konkrétnějšího většinou. Jsem nezakotvený, jsem sebestředný, jsem a tak dále. Ale teď je ta hlubší rovina, že já jsem objevil to zlo, které tedy reaguje, které se probralo, které vyplavalo na povrch. A tady teprve začíná pravý zdroj našich potíží. Tady je křižovatka toho, jestli člověk bude žít ve zlu, anebo jestli bude cestou světla, lásky, milosti a uzdravení. To, že objevíme v sobě zlo, které se nějak projevuje, to ještě není průšvih. To, že je vnější zlo, to vlastně vůbec není problém, popravdě řečeno. Nebo nemá být. To, že my na to reagujeme, tam to začíná být problémem, ale hlavním problémem není dokonce ani to, že já zareaguji zle na zlo. To ještě problém není. Nebo ne ten klíčový. Ten problém nastává v momentě, kdy já zareaguju zle nebo špatně na tu svoji zlou nebo špatnou reakci. Tedy to, jak já naložím s mojí reakcí, tam se láme to, jestli to dopadne dobře nebo špatně s mým životem. Jak budu nakládat s mojí reakcí? Tedy z vnějšku přichází zlo. Pokud si myslím, že to je problém, tak je to jenom známka toho, že problém mám já. A akorát o tom nevím. To zlo něco vyprovokovalo v mém životě a to samo o sobě ještě není problém. To je prostě jenom poznání toho, že k mému životu patří i to, že já jsem zlý člověk, třeba. Že reaguju na zlou poznámku také zlou poznámkou. Problém člověka nastává v momentě, kdy já naložím s mou zlou reakcí tak, že si ji chci ochránit a omluvit. A to je přesně to, co dělal Saul. Saul nebyl horším člověkem oproti nám nebo oproti Davidovi, jako z principu, jakože prostě, no jo, Saul, to byl ten zmetek, jo. Kdežto David, to byl ten slušňák, jo. Ten problém nebyl v tom, že Saul zareagoval na zlo zlem. Já jsem to pak už nedočítal, možná vy, kteří neznáte úplně ty biblické příběhy, tak se moc omlouvám, já jsem ještě nedořekl vlastně to, že
v tu chvíli, kdy David přišel k Saulovi, na kterého si zasedl zlý duch od Hospodina, tak to způsobovalo Saulovi úlevu. Ale o pár kapitol dál tam máme tentýž příběh, který ale má jiné rozuzlení. David zase hrál, protože tam zase byl ten zlý duch od Hospodina, a tentokrát Saul si hrál se svým kopím a mrštil tím kopím po Davidovi a chtěl zabít. Ale to je jenom důsledek toho, jak David nakládal se svojí předchozí zlou reakcí vůči Davidovi, vůči lidem, vůči Pánu Bohu, vůči sobě. David, na rozdíl od Saule, řešil právě ty svoje zlé reakce zcela odlišně a tím se odlišoval. Saul byl člověk, který byl tak strašně sebestředný, tak mu šlo o něho, že on na svoji zlou reakci reagoval tak, že si ji začal pěstovat a že si ji omlouval. Že vlastně se chtěl zachránit. Připustit, že v něm je nějaké zlo, by znamenalo připustit, že on je chybující, že selhal, že je špatným králem, že je špatným člověkem. A to znamenalo v jeho životě, že to zlo, které v něm bylo, tak zůstalo a bobtnalo. A bobtnalo až tak, že nakonec neváhal zavraždit Davida, kterého si předtím zamiloval. Davidův úspěch najednou vybobtnal v Saulovi v obrovskou žádlivost, v ješitnou nenávist. Naproti tomu David na to zlo, které i do jeho života přicházelo, tak reagoval jinak právě v tom, že on tu svoji zlou myšlenku, tu svoji zlou reakci předložil Hospodinu. A on se přijal i s tím, že je vlastně zlý. Když si pročítáte některé Davidovy žalmy, tak se nestačíte divit, co to bylo za střelce. Jo? Jako například modlitba. Zvyrážej, Hospodine, zuby mým nepřátelům. Krásná modlitba. To, kde který kazatel by tuhle modlitbu chtěl asi se modlit po kde jakém členském shromáždění? Zvyrážej, Hospodine, zuby mým nepřátelům. A mohli bychom přece říct, a David se takhle modlil a já se taky takhle můžu modlit. Ale to je saulovská reakce. Já jsem rozpoznal v sobě nenávist k mým bratřím a sestrám. A jak budu reagovat na tuhle svoji reakci? Jak na to budu reagovat? Budu si to omlouvat a budu říkat, no, mám nárok na to je nenávidět, protože oni jsou na mě zlí, oni nechápou, o co mi jde, a bla, bla, bla. Tedy ten problém je vlastně na nich. A já mám nárok na to je vlastně nesnášet. A radši půjdu do jiného sboru a teď prostě už vymýšlím všechny ty věci a konspirační teorie a podobně. Zlo, které jsem měl vyznat před Hospodinem, já naopak uchráním. Protože přiznat si a přiznat Hospodinu a přiznat lidem, že jsem měl zlou myšlenku a že jsem měl zlou reakci, vlastně znamená přiznat selhání. David to vyléval před Hospodinem. Takže v těch stejných žalmech davidovských, ve kterých se to jen hemží vlastně nenávistí vůči nepřátelům, tak to je zároveň naplněno odevzdáváním všeho do Hospodinových rukou, vyléváním srdce před Hospodinem, předávání soudu do Boží ruky. A tenhle způsob, ku podivu, není ponižující pro Davida, ale osvobozující. Takže na rozdíl od Saula, David byl schopen dokonce i tomu svému největšímu nepříteli nakonec žehnat a nechtít pro něho nejhorší věci. Saul pouze řetězil zlo a ta jeho neustále zlá reakce
tak vlastně byla chráněna Saulem. A proto to bobtnalo a řetězilo to dál. Když to David, když rozpoznal v sobě to, že je zlý, a že by toho Saula nejradši zabil, tak to předložil Hospodinu. A výsledkem bylo to, že Saula nejenom, že nezabil, ale že ho měl vlastně rád, toho svého nepřítele. Žehnal nepřátelům. Tak zkus o tom teď chvilku přemýšlet. Poslechneme ještě jednu písničku a potom ve zbývajícím čase bych si rád položil otázku, nebo vám položil otázku, jak to dělal Ježíš. Jak to dělal Ježíš, že on vlastně neměl čím zlým reagovat. Že to nebylo ani tak, že by se jako David vypořádával se svou zlou reakcí. Že tam nebyla ani ta zlá reakce. Jak to Ježíš dělal? A rovnou si odpovídám, nebylo to proto, že by byl z lepšího materiálu, než jsme my. Tak písnička. Spiritus, veni Spiritus Sancte, veni Spiritus Sancte, veni Spiritus, veni Spiritus, veni Spiritus Sancte, veni Spiritus Sancte, jako svatý olej bez příměsi, jako čistá krůp její hermonské rosy, ať skane tvé pomazání. Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus, Veni Spiritus, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus, Veni Spiritus, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus Sancte. Ty, kdo dáváš ovoci zrát, od slávy k slávě proměňuješ rád, Boží hlubiny toužíme znát. Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus, Veni Spiritus, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus, Veni Spiritus, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus Sancte. Přijď do čistých nádob víno vlej, do všeliké pravdy uváděj, před bludem a pýchou uchovej. Veni Spiritus Sancte. Veni Spiritus, Veni Spiritus, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus, Veni Spiritus, Veni Spiritus Sancte, Veni Spiritus Sancte. Tak přátelé, máme před sebou posledních nějakých 6-7 minut
A to nejpodstatnější tady jsem si nechal až úplně na závěr do této kratoučké doby. Jak to dělal Ježíš, že na spílání neodpovídal spíláním, když mu hrozili a trápili ho, tak nedadával, neklel, když ho pronásledovali, tak všechno předával do rukou svému otci. Jak to dělal? A rovnou, jak jsem to říkal před tou písničkou, si můžeme říct, to nebylo proto, že to byl Boží syn. To by nám nebyl žádným příkladem. To by se nás vůbec ničím netýkalo. On nebyl z lepšího materiálu, než jsme my. Ale on měl jiného ducha. A v tom je vám velkým příkladem. Teď jsme měli vlastně minulý týden letnice seslání Ducha svatého a já musím říct, že letnice považuji v podstatě za nejvýznamnější moment v dějinách celého lidstva. Ježíš přišel proto, aby mohly přijít letnice, tedy aby mohl být seslán Duch svatý. Plnost Božího ducha je odpovědí na všechny naše otázky, jak to udělat, aby zlo, které přichází z vnějšku, aby nakonec nemělo na co reagovat. Je to určitý proces znovu rození se do Krista. A je to právě ten vztah já a ty, Bůh ve mně a já jsem v Bohu, který je vlastně řešením všeho. Já bych vám rád ukázal jeden obrázek, no, vlastně dva, ale jako postupně. On totiž, i Ježíš totiž zažil to, že k němu přišel zlý duch od Hospodina. Jestli mi nevěříte, tak v tomto případě mi můžete důvěřovat, že nelžu. Když byl Duch svatý seslán na Ježíše, tedy při křtu, Pán Ježíš vystoupil ven, byl naplněn svatým duchem, tak tam je přímo napsáno, že duch ho vedl na poušť, aby tam byl pokoušen. A tam se setkal Ježíš se Satanem. A ten Satan za celou dobu neměl co Ježíšovi vyprovokovat. Neměl partnera, který by mu pomohl to, že by Pán Ježíš zareagoval zle. Prostě to nenašel. Ale odpověď je právě plnost Božího ducha. Tady máte jeden obrázek. To je trojúhelník. Já doufám, že to vidíte. Trojúhelník je odpradávna symbolem dokonalosti. A popravdě řečeno, i my jako křesťané si někdy představujeme Pána Boha takhle. A nebo dokonalého člověka takhle. To je zkrátka dokonalá bytost. I staří Židé, ale i Řekové trojúhelník považovali za symbol dokonalosti. Kdyby takhle jsme měli být dokonalí, tak bychom nikdy nezvládli reagovat na zlo jinak než zlem. Honba za dokonalostí je právě důvodem toho, proč to člověku nefunguje. Boží dokonalost je totiž jiná. Boží dokonalost vypadá takhle. Tam není jeden trojúhelník, ale tam jsou dva. Já jsem v tobě a ty jsi ve mně. Pán Ježíš od prvopočátku svého života věděl, že je milovaným synem svého otce a že je milujícím synem svého otce. On věděl, kým je, a proto to nepotřeboval řešit. Stále říkal Židům, já pocházím od otce, mě poslal otec, kdo vidí mě, vidí otce. Já jsem v otci, otec je ve mně. On znal svoji identitu, a on znal především svého otce. On byl v otci a otec byl v něm. A tomu se říká plnost Božího ducha. Duch svatý nedělá to, že by z nás dělal trojúhelník. Jakože by vylepšoval cosi nedokonalého, aby to bylo dokonalého. Duch svatý nás uvádí do vztahu já, ty. To je plnost Božího ducha. My si můžeme vybrat v našem životě, jestli budeme chtít být dokonalými trojúhelníky, anebo jestli budeme chtít být v dokonalém vztahu. A to je na nás. Já jsem přesvědčen, že to, co Ježíš udělal jiného oproti
Saulovi a dokonce i oproti Davidovi, tak byl právě ten niterný vztah. Já jsem v tobě a ty jsi ve mně. Se svým otcem, ale i vůči nám. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna. Já jsem ve vás a toužím potom, abyste mi uvěřili a vy, abyste byli ve mně. To je Boží záměr, aby on byl v nás a my, abychom byli v něm. Ale tím Božím protějškem je zlý člověk. Tam najednou se dotýkáme toho, že lékem, řešením na naše zlo není to, že budeme zdokonalovat svůj život, byť pod mocí Ducha Svatého. Lékem je právě ten vztah. Vztah já-ty. Já jsem v tobě, ty jsi ve mně. Protože kdo spočívá v Bohu a zažívá to, že Bůh je v něm, tak zažívá i to, že má svobodu vylít před Hospodinem to, že teď momentálně jsem zjistil, že jsem zlý člověk. To je lék na naši zlobu, na naše zlo. Nechce Pán Bůh po nás, abychom byli dokonalými, bezchybnými. Ale chce, abychom mu věřili, abychom ho milovali, protože on věří nám a miluje nás. Abychom v něm spočívali a v tomhle svazku, abychom přijali to, že k nám patří i to, že jsme zlí a takhle to vyvalili před Pánem Bohem, ale ten vztah, ten zjišťujeme, že nás vlastně osvobozuje od toho našeho zla. Patří ke mně to, že jsem zlý, patří ke mně to, že jsem dobrý, ale patří ke mně hlavně to, že Pán Bůh mě z mého hříchu dostává pryč. Bůh je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští. Takže to, co jsem vám dnes chtěl povědět, je to, že Pán Bůh si někdy používá dokonce i zla, proto aby dosáhl svého. A to, čeho chce dosáhnout, to je vztah. Já jsem v tobě a ty jsi ve mně. A to, co tomu vztahu brání, to je právě to zlo, které je zakuklené v nás. A my o něm často nevíme. Potřebujeme ho objevit a musíme přestat ho bránit. Ale tohle sám nezvládnu. To je sebevražda. A proto potřebuju vstoupit v plnosti Božího ducha do vztahu s Bohem. A nebo s druhým člověkem. A tenhle vztah mě osvobozuje a mění do Božího charakteru. Takže z toho pokrouceného trojúhelníku se nedostává krásný, ale pouze ve vztahu s Bohem.